Ahoj lidi, dneska tady máme další videjko. Jo, dneska vám ukážeme, chtěli byste vidět Durek? Upíra Durek. Ups, to jsem nechtěl říct. Sorry. Jo. Filipe? Chceš nějaký sladkosti? Já tady nemám telefon. Potížička. Že nemám žádný telefon. Odemkni ho na minutu a já ti ukážu, že nic nemám. Ne, to měla být sranda, lidi, fakt. Otevři! Otevři! Manina. Otevři! Roza tady není. Přísahám na sebe. Přísaháme na Naniny babičku. Přísahám na Rika. Přísaháme na tvýho bratra Bezoka. Tak otevři. Já už jdu v domu. Ale ne. Dejte ale fakt. Mám pro tebe holku. Ale to babinka řekla, že tě mám seznámit s mojí sestrou. Přísahám, nedělám si srandu, že jo? Jo, fakt. Co? Tak si aspoň přidej na Facebook. Tak si aspoň přidej na Facebook. Čem jdu domů? Co? Otevři, prosím. Prosím. Filipe, Luky, běž pro klíče. Dole jsou u babiky náhradní klíče. Dobře. Běž pro klíče a vem jo. Tak je. Teď jdeme pro klíče. Filipe, otevři. Prosím. Prosím. Mám jít Jdeme náhradní klíče. 2 chody před námi. Jo. Nedělej to. Ok, a jdeš na náhradní klíče? Já nemám. Jak to? Ahoj vám, já na jeho náhradní klíče. Protože my se to potřebujeme dostat. Potřebujeme, že jo lidi? Nedávím mě nikam. Dám tě na YouTube. On je doma a zamknul se před váma. Jo. Jo, a my... Takže chce mít klid, takže to berte na vědomí. Berte klid, pustá Pedro. Pedro. Tady máme Rozu. Lidi, Rozo, ty běž dolů. Máme bohužel nemá. Rozo, běž dolů. Rozi, chceš sem? Filipe, otevři, please. Tak jaký máš aspoň příjmení, řekni mi. Kora. Kora. Ne, fakt, jaký máš příjmení? Kora. Moje máma. Dáme si minutový pohled pro naší Číču. Táva, Martin už tu nebyli. Ty máš. Já musí být.
ty bys mohla držet hubu. Lidi, ukážeme si vodu. Tak vám to proudí doma, takhle to proudí nám, jo? A tohle to je. Já nechápu, proč to tady má. Mají nádobí. Lidi, zapneme si světělko. Filipe, odevřeš už. Ale budeš. Řekni nám jediný důvod a odejdem. Ale vždy tě nikdo neotravuje. Ale já tě neotravuji, tak mi odevři, please. To byla Milana? Ukaž si znova. Nebyl bajdan. Mám pro tebe zmrzlinu. Ne, fakt, Luky, běž mu právě něco sladkého. Tady máme. Ohni. O, to je hustý. Hanina. Mamrda. Mamrda. Já už jdu domů, prostě se vám nebaví. Ty nebavíš mě s Rikem. Ty nebavíš mě s Pilanou. Ale Luky, fakt bys poproti sladký. Pojď sem. Pojď sem. Pojď. Tak čau. Čau. Filipek nám nechce odemřít. Tak dáme mu tu tucky. Ne, to je moje, jít mu nedávejte.